lidi, dnešním videu tady jsem tu dal něco nového, Lego, Harry Potter, Lego, jdem si ho prohlídnout, dejte tomu like a odběr. Tak. Tady máme Harry Potter šachy, já to nemůžu říct, protože nemám zuby. Potom tady je sova a něco, to je nějaká bedna, to je poklad. Tady je pan učitel, Brumbal, ta paní nevím, jak se jmenuje. Tady je Harry Potter, tady staví oni sněhuláky, on jde na jídlo. Tady je stromeček vánoční, tady peč vánoční, tady jsou dárečky ještě. Tady je vláček, tady se jí, tady je Ron a ten nevím, jak se jmenuje. Vypadá to jaký taky Ron, ale nevím, to je nějaký asi kámoř jeho. No a tam je ten zlatý panáček a vlajky. No a to bylo asi všechno, dejte tomu like a odběr a já se miluji. Čau!